mého, podle mého pohledu by se děti měly učit angličtinu ve školkách právě proto, že se naučí výslovnost. Naučí se poslouchat a naučí se mluvit. Protože když se začnou učit později, tak se učí už hlavně číst a psát a všechny čtyři dovednosti. Ale naučí se ten základ, nemají stejný předstih, jako mají normální děti v českém jazyce před školou. Myslím, že čím dříve dítě začne, tím lépe, ale musím říct ale, musí být opravdu podmínky pro to. Musí být učitel nadšený, musí mít vhodný materiál, protože učitelé v mateřských školách mají dobrý vztah dětem. A pokud se zadaří, aby angličtinu v mateřské škole učila jejich stávající paní učitelka, tak si myslím, že v angličtinu se nebudou učit, já používám slovo učit, ale v podstatě oni se jí nebudou učit, oni se s ní seznámí a budou si osvojovat formou písniček, říkanek, každodenně jednotlivých pokynů učitele k vykonávání různých činností. A myslím si, že to zažijí si, i když to sami ještě nebudou používat a mnohem snadněji se jim potom na to naváže v první třídě. Ale jak jsem říkala úplně na úvod, musí být opravdu podmínky. Mám oblíbenou knihu, oba dva kurzy, které Oxford University Press má, ať je to Playtime nebo Cookie, jsou pestré a přinášejí dítěti vše to, co potřebuje ve výuce. Takže se dá těžko jen říct, na Cookie mám ráda Teacher Resource Pack a rukodělné aktivity, na Playtime mám zase ráda multisenzoriální přístup k výuce.